Dostupná zdravotní péče, lepší doprava po celém kraji i bezpečnost spojená s množstvím průmyslových parků. Témata, která zajímají voliče v Plzeňském kraji a která jim kandidující politické strany a hnutí slibují vyřešit. Jak? Odpoví další předvolební diskuze TV ZAK, u které vás vítám. Připravili jsme 3,5hodinové debaty se 7 zástupci politických uskupení, která mají největší šanci po volbách usednout ve vedení Plzeňského kraje. A diskutovat i tentokrát budou a opět abecedně představím Pavel Čížek, lídr kandidátky hnutí STAN, náměstek hejtmana pro oblast dopravy a místostarosta Spáleného Poříčí. Dobrý den. Kamal Farhan, lídr kandidátky hnutí ANO, poslanec, lékař, který je zároveň stínovým ministrem zdravotnictví. Dobrý den vám. Marie Pošarová, lídrně kandidátky koalice SPD a Trikolory, poslankyně a zastupitelka Plzeňského kraje. Dobrý den a hezké odpoledne. Martin Rybár, lidovecký lídr na společné kandidátce hnutí pro náš kraj, radní města Přeštice. Krásný dobrý den. Jan Šašek, lídr společné kandidátky ODS a TOP 09, tedy koalice Společně, krajský zastupitel a zastupitel města Rokycany. Dobrý den, děkuji za pozvání. Václav Šimánek, lídr kandidátky SocDem, lékař a ředitel Plzeňské fakultní nemocnice. Dobrý den. A Rudolf Špoták, krajský volební lídr Pirátů od roku 2022. Dobrý den, ať nás sledujete kdykoliv. Stručně připomenu, téma je samozřejmě zdravotnictví, ale pravidla, tedy maximálně dvouminutové odpovědi a výhledy do budoucna a ne kritika minulosti. Velkým tématem letošních, stejně jako minulých voleb, je zdravotní péče. Kraj se stará o 6 svých nemocnic, na Tachovsku ale pořád nemocnice chybí, ta v Sušici také dál není zařazena do té krajské sítě. V odlehlých regionech chybí i praktici, natož odborná praxe, tak jako v jiných částech republiky. Jak to změnit? Mezi kandidáty je asi největší zastoupení lékařů. I tady máme 2. Tentokrát tedy začnu právě od nich. Kamal Farhan, ANO. Kde vy vidíte největší problémy zdravotnictví v kraji pohledem lékaře? A jak byste je chtěl řešit? Je dostačující ta současná síť krajských nemocnic? Ta síť je dostatečná, ale je třeba zajistit jejich personální obsazení. To znamená, aby jsme měli dostatek lékařů, dostatek zdravotních sester. My připravujeme programy, stipendijní programy už od 4. ročníku pro lékaře, pro zdravotní sestry, připravujeme webové rozhraní takzvané online pohotovosti a samozřejmě my chceme podporovat primární péči, to znamená v těch nedostupných regionech. Co se týká Tachovska, tam už je vykoupený pozemek a tam samozřejmě máme jeden z našich plánů je postavit novou nemocnici, kde má následná péče, ambulance, rehabilitace a další. A samozřejmě chceme podpořit i vznik pro praktické lékaře a pro dětské sestry. Takže to jsou naše jakoby priority. Samozřejmě ještě, co máme i v programu a jeden z toho bodu, pokud jste ho někdo četl, tak je senior taxi, to znamená, chceme zvýšit dostupnost pro starší občany a seniory, aby měli možnost se dostat lépe k lékaři, do ambulancí a do nemocnice. Děkuji, lékaři, mi taky šéf fakultní nemocnice Plzeň, Václav Šimánek. V jednom rozhovoru jste zmínil, že u nemocnic by měla převládat kvalita nad kvantitou a u následné péče dobře rozmístěná lůžka po celém kraji. Co to prakticky znamená? To prakticky znamená, že akutní medicína jako taková se dneska výrazně posunula. My máme zdravotnickou záchrannou službu, která je schopná pacienta dopravit kterékoliv části kraje včas do toho akutního zařízení, kde se udělá akutní výkon. Nicméně mnohdy to může být i v delší vzdálenosti od jeho bydliště. Po 3-4 dnech ten pacient by se měl vrátit do své lokality, kde by právě byla ta následná péče a tam v klidu dostonal ty 2-3 týdny s následnou rehabilitací. Protože medicína se posouvá neuvěřitelně dopředu. My dokážeme léčit dříve nevylečitelné, prodlužujeme život. Ale bohužel nedokážeme vymítit nemoci. To znamená, že naši seniori jsou stále nemocní a potřebují na to doléčení trochu delší čas, to znamená 2-3 týdny, tak aby byli v dochodné, dojezdné vzdálenosti ke svému bydlišti a tam bych viděl právě ta následná lůžka, včetně rehabilitace. A co se týče primární péče, tady jenom navážu na kolegu Farhana, je důležité správně pokrýt lékařskými domy Plzeňský kraj, tak aby ta primární péče, to znamená praktický lékař pro děti a dorost a zubní lékař, byly opět v dané spádové oblasti, tak aby byly dostupné, k ním dostat dopravu a ti, aby tam vykonávali svoji praxi. To by měl i kraj podpořit třeba podporou výstavby těchto lékařských domů a zajištěním bydlení pro ty, kteří tam budou provozovat praxi po celou dobu jejich fungování.
My se na to podíváme posléze podrobněji, ale teď mě zajímá, společně má propracovaný program z hlediska zdravotní péče, kde zmiňuje plán stavby nemocnice v Plané a také vyřešení situace se Sušickou nemocnicí. Jak? Ano, vy jste vlastně ten úvod, ptala jste se, jestli máme dostatečnou síť zdravotnických zařízení, tak my si myslíme, že ne, že naopak se máme postarat o Sušickou nemocnici, která není začleněna zatím do té sítě. Na druhou stranu je obdivuhodné, že město Sušice v čele s panem starostou Petrem Motlem dlouhodobě tu nemocnici udržuje a není to vůbec jednoduché. I v tomhle volebním období byly snahy prostě domluvit se ze Sušicí, nakonec to ztroskotalo. My jsme to viděli podobně jako zástupci města Sušice, kdy ta nabídka, která ze strany současné koalice ANA, STANu a Pirátů byla nabídnuta jako neseriózní. Minimálně v tom ohledu, že zastupitelé museli rozhodovat o tom, že nějaký majetek, který má hodnotu 300 až 400 milionů, vydali bezúplatně. A to prostě může mít i nějakou trestně právní odpovědnost. My jsme připraveni naopak dát seriózní nabídku městu Sušice, tak aby tam byl třeba dlouhodobý prodájem a aby Plzeňský kraj byl schopen garantovat nějakou část té péče, aby tam byla poskytována. A co se týče nemocnice následné péče v Plané u Tachova, tak zaznělo to tady. Na druhou stranu je třeba připomenout rok 2021. Už v roce 2021 byla dohodnuta a připravená studie, která ukázala nějaké řešení toho, menší objekt s nějakou ambulantní částí, větší objekt právě s tou následnou péčí. A zatím, co se vlastně dělalo, byly pouze výkupy pozemků. Zaplať pámu, že dneska jsou vykoupeny všechny, ale musí se samozřejmě jako projektovat, aby byl projekt hotový, schánět stavební povolení a pak mít připraveny peníze na tu realizaci. Než nechám reagovat Kamala Farhana, chci slyšet i názory ostatních řečníků. I lídr kandidátky pro náš kraj, Jiří Klečka, také lékař, mluvil o cíli dostat Sušickou nemocnici do krajské sítě. Proč je důležité její začlenění? Jaké další plány v kraji tedy máte? Jsem moc rád, jestli pan doktora Klečku zmínil. Já ho musím moc omluvit. On má aktuálně operaci, která je sice plánovaná, ale neodložitelná. To znamená, nemohl tady být a já doufám, že jsem adekvátním zástupem. Sušická nemocnice je samozřejmě důležitá zejména z toho důvodu, že její spádová oblast je Šumava. Ono jenom do Sušice se dostat z odlehlých koutů Šumavy není úplně blízko. A ve chvíli, kdy potom byste jezdila za lůžkovou péči do Klatov nebo někam dál, tak samozřejmě pro starší seniory, handicapované, je to mnohem náročnější než pro běžného člověka, který prostě má to auto a může tam dojet. To znamená, ano, Sušická nemocnice je problém, který je nutné vyřešit. A to i za cenu vyšších nákladů, než by se nám možná líbilo. Děkuju. Se zcela jiným řešením přišla před sněmovními volbami Marie Pošarová, která navrhovala řešení situace na Tachovsku, teď tedy ne co se týče Sušické, ale nemocnice v Plané, dohodou se soukromým poskytovatelem na Tachovsku. Proč touhle cestou jít a bylo by to třeba řešení právě i pro Sušici? Tak já bych řekla, co se týče Tachovska, tak protože tam nebyly finance, teďko samozřejmě už nějaké jsou tam v plánu. Já jsem třeba kritizovala výkup vlastně odkup lázní, které do budoucna budou stát třeba řeknu 1,5-2 miliardy, možná i více peněz. Já tyto peníze bych spíš směřovala do toho zdravotnictví, protože pro nás je priorita zdravotnictví a ne galerie. Takže já bych šla touto cestou. Co se týče Sušice, tak tam je problém v tom, že vlastně nemocnice je v majetku Sušice, takže o tom momentálně nerozhoduje kraj. To si musí rozhodnout sama Sušice, město Sušice, jestli jí tedy dá vlastně pod krajský řízení nebo ne. Kraj prostě rozhoduje o tom, jakou nabídku město ano, Sušice ano, dá a pokud je ale za zatím, převedení za nula, tak s tím ano, město nesouhlasí. Ale zatím prostě město Sušice nesouhlasí s převodem, takže tam záleží, jaké prostě budou dál nějaké nabídky, ale každopádně ta nemocnice se tam musí zachovat, protože jakmile bychom ji jednou někdy zrušili, tak pochybuju, že už by se nějakým způsobem obnovila. Každopádně by bylo dobré, aby tam byl zachován nějaká urgentní pohotovost, prostě musí tam prostě být ta základní nějaká péče. Každopádně, bohužel, tato asociální vláda do budoucna plánuje takzvané komunitní nemocnice. A to je taková novinka a ty nemocnice by fungovaly pouze, prostě třeba řeknu, od 8 hodin do 3, takže spíš jako nějaké ambulance. Ale my se tady právě bavíme o krajských nedostatku nemocnicích, ano, o kterých ano, ale to kraj právě může být do budoucna právě díky nedostatku lékařů, že se o tom prostě bude rozhodovat i v rámci Plzeňského kraje. A my se tomu chceme vyhnout. Děkuju. Mířím za hejtmanem Rudolfem Špotákem, který informoval, že kraj už peníze na projekt novostavby nemocnice v Plané vyčlenil.
proč nestačí dohoda třeba s nějakým soukromým provozovatelem nebo s městem a proč je takový problém v Sušici? Se dohodnout. Já, když to tady poslouchám, tak chápu, že půlka tady kolegu nesleduje zastupitelstvo Plzeňského kraje a ta půlka, druhá půlka, která tam buď přímo je, nebo ho sleduje, tak podle mě moc neposlouchá. Protože ta situace v Sušici se řeší dlouhodobě. My už jsme převod nemocně Sušici řešili v době, kdy zastupovala zdravotnictví bývalá hejtmanka paní docentka Mauricová. V ten okamžik ten problém s převodem nebyl. V okamžiku, kdy se ODS, kterou pan starosta Motl v Sušici zastupuje, a ODS se nakonec dostala do opozice, najednou věci, na které se podala ruka, najednou neplatily. Jestli je to, že v sušické nemocnici dnes funguje pouze následná péče a to, že ji řídí město Sušice takovým způsobem, že je více jak v 30 milionové ztrátě, zatímco naše nemocnice podobného typu jsou v zisku. Jestli je to dobré řízení, to je otázka na někoho jiného a tu nabídku města Sušice, aby Plzeňský kraj utratil za nákup těch nemovitostí více jak 400 milionů korun a v podstatě si koupil ztrátový projekt, je věc, která mi přijde naprosto, naprosto neadekvátní. A co se týká Plané, tam šlo primárně o to, že jsme s paní starostkou dlouhodobě spolupracovali na tom, že nešlo jenom o výkup pozemku. Tam obrovské finanční prostředky kraj ušetřil tím, že dlouho vyjednával s úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových na převodu obrovského pozemku, který byl pro Plzeňský kraj zadarmo a dnes vlastně řešíme ten výkup od soukromého vlastníka nebo respektive zastupitelstvo ho schválilo v září, aby jsme ten pozemek zcelili a nyní bude moci probíhat ten projekt, protože budova nemocnice svaté Anny v Plané dnes je prostě otázka, řekněme, 5 až 10 let, kdy bude nevyhovující. A to si myslím, že ale chápu, ten čas, že i vaší prioritou je dostat sušickou nemocnici pod krajskou síť. Ta priorita je dlouhodobá, dokonce zastupitelstvo se i shodlo na tom a dalo jednoznačnou vlastně avizi toho, že o to máme na to platné usnesení, že nemocnici Sušici chceme. Bohužel z hlediska zastupitelstva Sušice tato nabídka byla odmítnuta a je to věc, kterou musíme u samosprávy respektovat. Děkuju. Starostové jdou do voleb s heslem Staráme se o lidi. V programu také počítáte s novou nemocnicí v Plané, modernizací stávající sítě krajských nemocnic. Je nějaká cesta, jak dosáhnout kvalitního a dostupného zdravotnictví efektivněji, tedy s menšími výdaji? Tak já to řeknu strategicky. Za zdravotnictví v České republice zodpovídají zdravotní pojišťovny. Co se týká kraje, tak zdravotní pojišťovny dlouhodobě se vždycky nám navrhovaly, abychom rušili v nemocnicích některá oddělení, abychom omezovali tu péči. Plzeňský kraj vydržel a k tomu všemu, co platí zdravotní pojišťovny, tak připlácí každým rokem náklady, protože ty nemocnice jsou vlastně někdy jediným takovýmto zařízením v těch odlehlých částech kraje. Třetí největší okresech. Položka rozpočtu kraje. Takže to znamená, že jsme vydrželi, zachovali síť nemocnic, což se pozitivně projevilo v covidu, protože ty nemocnice mohly sloužit i akutně, třeba domažlická nemocnice sloužila jako covidová. A pro tu budoucnost chceme tu síť zachovat a chceme ji rozšiřovat i o tu primární péči. Ale zase za tu primární péči zodpovídají zdravotní pojišťovny v tom území. To, že nedostatečně motivují lékaře, aby sloužili v těch odlehlejších oblastech a máme neobsazené prostě obvody praktických lékařů, dětských nebo stomatologů, to je věcí pojišťoven. Protože to pojišťovny nečiní řádně, tak Plzeňský kraj hledá všechny možné cesty, jak tomu pomoci. Už to tady bylo zmíněno. U krajských nemocnic budeme zřizovat ordinace, aby alespoň něco tam bylo. Podporujeme stipendia a další věci. Když obce se rozhodnou, že někde podpoří zdravotnictví, tak jim přispějeme. Dokonce máme program pro lékaře, když otevřou novou ordinaci, že mohou žádat až o 500 000. Takže to trošku suplujeme jako kraj. A myslím si, že to chceme dělat i nadále. Chceme udělat výbornou záchrannou službu, kterou už takhle máme, potom urgentní příjmy v těch našich krajských nemocnicích a potom samozřejmě ten pacient přechází případně, když to potřebuje, do fakultní nemocnice, která má tu úroveň nejvyšší. Kamal Farhan chtěl reagovat. Já jsem chtěl reagovat, ale zareaguji teď na kolegu Číška. Ze začátku jsem si myslel, že jste z TOP 09, protože jste tu zodpovědnost přehodil celou na zdravotní pojišťovny, což samozřejmě ten kraj může nějakým způsobem suplovat a je povinen to suplovat a jste vlastně v uvozovkách napravil. Co se týká pana kolegy Šaška, to jsem chtěl reagovat. Vy jste tady, pane kolego, řekl, že síť je nedostatečná. Já jsem vás jenom, anebo síť je nedostatečná, je třeba dělat projekty, to jste říkal, opakovaně jsem to někde zaslechl, je třeba budovat Rokycanskou nemocnici, opravdu. S tím se s váma shodnu. Ale s tím se neshodnu, to, jak dneska vypadá ta zdravotní síť,
To, jak dneska vypadá Rokycanská nemocnice, jak jsou neopravený a jak vypadají, je vlastně vaše vina. Protože vy jste tady byli ze sociální demokracií 20 let a vy jste na to měli 20 let, abyste to předali jako výkladní skříň. A tenhle ten stav současný je vaše výkladní skříň. Reagovat chtěl Martin Rybár a samozřejmě i Jan Šašek. Tak Martin Rybár. Já si teď dovolím se vrátit jako k trošku k tomu, že tohle nemá být diskuze o tom, kdo je viník. A my jako pro náš kraj nehledáme viníky, ale hledáme ta řešení. A myslím si, že pokud slyším politiky, jak hází vinu jeden na druhýho, na vládu, na někoho dalšího, tak to je přesně... A kde je to řešení? To je přesně ten důvod, ano. Proč já jsem jako mladý kluk tehdy v roce 2009 šel a rozhodl jsem se, že chci dělat politiku, protože já jsem pořád slyšel... To, za tohle může tenhle, to já ne, za tohle můžou tihle. A nikdy jsme se nedostali k tomu, aby někdo řekl nějaké řešení. Pojďme se spíš bavit o tom, jestli jako dokážeme jako kraj tu situaci vyřešit. A když se teda bavíme o tom, co vláda nebo ne, co vláda, co kdo jiný, prosím vás, pro všechny kraje v téhle zemi je ta startovní čára úplně stejná. S tím, s čím se potýkáme my jako kraj, s tím se potýkají všechny ostatní kraje. Některé kraje to zvládají, některé kraje to nezvládají, některé to zvládají lépe, některé hůř. Já nechci být ten dole, nebo v průměru, já chci, aby ten kraj byl nahoře. Cesta? Pro mě je cesta, a pro nás je ta cesta úplně jednoduchá. My musíme dostat buď lidi k lékaři, anebo lékaře k ním. My chceme podpořit vznik poliklinik na menších městech, tak, aby ty lékaři byli centralizovaní. A případně tam vždycky vznikla i nějaká sdílená ordinace. To zároveň musíme zvýšit kvalitu života. Jak můžeme dostat lékaře do periferní oblasti ve chvíli, kdy tam nemá kulturu, musí jeho děti dojíždět do školy, kdo ví, jak dlouho, kam. To přece není ten život, který člověk vysokoškolsky vzdělaný s dobrým příjmem chce mít. A my potřebujeme ty lidi dostat k tomu, aby tam bydleli, aby nám nepracovali v Německu, aby nám nepracovali v Praze nebo třeba v Plzni. To už je téma, kterému se chci věnovat. Já bych ještě jenom chtěl reagovat na pana hejtmana Špotáka, protože já chápu, že ta Sušická nemocnice se nám nějakým způsobem zaciklila, ale pokud si to město Sušice řeklo o 400 milionů, do čeho asi investuje těch 400 milionů? Je to periferní oblast našeho kraje a oni si je nenechají na svých účtech. Oni budou investovat do lidí. Otázka je, jestli je ten kraj má a jestli by je nemusel vzít třeba z té zdravotní péče. Ten kraj má na účtech 5 miliard. Dobře, pokud se dostanete do vedení kraje, budete si moci nakládat. Jan Šašek a jeho reakce. Paní moderátorko, moc děkuji. Já se omlouvám, že teď nebudu respektovat to, že se nemáme vracet do minulosti, ale pan Farhan mě bohužel na to navedl. Tak jen stručně, protože pan Farhan se tam také vrátil, tak vy se tam vrátíte velmi stručně a půjdeme do té budoucnosti, vrátím. Prosím. Ale. Rokycanská nemocnice je teď primárně vaše odpovědnost. Vy jste 2,5 roku ve vedení kraje a je to vaše odpovědnost. Zase hledáme ten projekt je připravený, rok má Rokycanská nemocnice stavební povolení. Na co čekáte? A teď už tak, pánové, a jdeme na to, co jste nebyli schopni vysoutěžit kotelnu. To znamená, že ty lidi byste přesunuli kam dobré, my budeme pokračovat tím, jak dostaneme tu zdravotní péči k lidem do regionu. Už to tady zaznělo od některých z vás. A mě by zajímaly konkrétní recepty na to, jak tady chceme dostat tu péči, kromě krajských nemocnic. I tu praktickou péči, i tu odbornou péči. Jak chceme motivovat to, co tady teď zaznělo od Martina Rybára. Jak chceme motivovat lékaře, aby šli do krajů, do regionů kraje, které jsou vzdálenější od centra. A kde jim třeba právě chybí i ono bydlení. Já tentokrát začnu Marii Pošárovou a bude pokračovat samozřejmě pan doktor, abychom dali slovo všem. Dobře. Tak já samozřejmě jsem už v dřívější debatě hovořila právě o tom, že poptávka, co se týče studentů, tady je. Bohužel prostě fakulty nejsou schopný nabrat všechny vlastně studenty, takže tím pádem těch studentů samozřejmě je méně. A i když celkově, když to pomineme za poslední období, tak zhruba navýšení tedy je zhruba o 20%, kteří teď momentálně studují. Takže ta čísla tedy budou do budoucna růst. Tady jde o to dostat ty lékaře právě, jak jste říkala, třeba do těch menších, třeba řeknu měst, obcí. Já bych to řešila tedy zákonem.
a po vzoru, ať už se můžeme hovořit o Švýcarsku, Německu, Austrálie, že by prostě po tom studiu tady 5 let museli odpracovat, dostali by třeba nějaké umístěnky, jako to bylo dřív, říkám, funguje to stále ve Švýcarsku, funguje to v Německu v rámci školství, v Austrálii a samozřejmě by to muselo platit pro všechny. Čili bezplatné školství navázané na ale nějaký závazek vrátit ano, to ano, tomu. Ano, pokud je to bezplatné školství. A nebo je tady druhá možnost, že prostě oni by třeba pak šli do zahraničí nebo kamkoliv jinam, ale museli by tedy státu uhradit samozřejmě ty peníze, které je to studium stálo. Měli by tedy na výběr, ať se rozhodnou tedy oni sami. Václav Šimáček a jeho zkušenost, mimochodem, vy jste lékař, studoval jste v Hradci Králové, poté jste šel pracovat do Liberce, pak jste studoval v Plzni, zůstal jste v Plzni. Ale tedy to cestování tam je vidět. Narodil jsem se v Klatově, bydlel jsem v Blovicích. No, vidíte to. Ale studoval jste v Hradci Králové a pracoval jste šel do Liberce. Takže, co říkáte na to, jaká je ta cesta zavázat si studenty medicíny, aby zůstali v daném místě nebo alespoň v dané zemi, nebo dokonce je nalákat do regionu? Tak dobře, já možná začnu trošku ze široka. Co se týče absorpce lékařských fakult, došlo k navýšení přijímaných studentů na lékařské fakulty. Teď jsou ty fakulty naplněné. Musíme si uvědomit, že mají nějakou kapacitu, tak aby mohli vzdělávat. Musí tam být dělná síla, která je schopna je učit a musí se učit u pacientů. A když přijde 30 mediků k pacientovi, kdyby to byl kdokoliv z vás, asi by se vám to nelíbilo a 28 z nich by si vás ani neprohlídlo. Jo, nalejme si čistého vína, takže ta kapacita lékařských fakult teď je naplněná. Nicméně je tu cesta, protože cesta je vždycky. Já už jsem to říkal včera, pořád tady ještě platí jistá dohoda mezi Českou a Slovenskou republikou o bezplatném vzdělávání slovenských studentů. To je 30% současných studentů lékařských fakult jsou Slováci. A pak se říká, že odchází do zahraničí. Oni ne, neodchází, oni se vrací domů. Oni sem prvoplánově přijdou se vzdělat. A pak jdou zpátky domů. To nejsou ty, že by utíkali. Ono tolik lékařů zase tolik už neutíká v dnešní době. Takže pojďme spoplatnit, protože je to cizí stát, má cizí měnu a mnohé děti, naše malé děti, moje malé děti nerozumí slovensky. Neumí slovensky, je to jiná řeč. Měli by platit jako zahraniční studenti, tak jako platí Němci, tak by měli platit v tom zahraničním programu i Slováci. Uvolnilo by se 30% kapacit lékařských fakult, na které by nastoupili český studenti. A ti by potom byla velká šance, že zůstanou v Čechách a budou provozovat praxi. Co se týče praktické medicíny, já zároveň vyučuji na lékařské fakultě a já vidím, že v posledních 5 letech, budu rychle, je to tak, že naopak studenti se chtějí věnovat praktické medicíně, chtějí praktické lékařství. Už to není tak, že by chtěli být velký chirurg, velký internista, bohužel pro mě jako pro ředitele nemocnice, ale chtějí dělat praktickou medicínu. Tam jim musíme umožnit udělat pořádnou síť lékařských domů. Ne poliklinik, ale řekněme tomu lékařské domy. Ty polikliniky jsou trošku zavádějící. A zdravotní pojišťovny zajistí smlouvu danému lékaři, zajistíme mu tam ubytování, smlouvu na 30 let, ubytování na 30 let zdarma. Pak to uvolní. O to by se staral kraj. Jednoznačně, bude to podporovat. Programy pro studenty motivační slibujete i vy. Vy jste studoval v Plzni, zůstal jste v Plzni, jenom abych doplnila ale tuto informaci. Je to proto, protože vlastně ministr Válek a tato nekompetentní vláda není schopná zase prostě hledáme navýšit chybu u někoho jiného. Ale prostě my nejsme schopní, paní redaktorko, navýšit počty studentů z pozice kraje. To si tady řekneme, to se shodneme. A pokud nenavýšíme peníze do školství nebo do těch fakult, tak tam ty studenty nedostaneme. Minulá vláda dala na to 7 miliard a tím se navýšilo 20% studentů. Dneska vychází o 20% studentů lékařských fakult více než v minulosti. Tato vláda přesto neudělala proto nic. Nejdou do krajů. Ale jdou do krajů. Do krajů těch regionů a krajů. To si nemyslím, ale máme jich stále nedostatek. A přesto jsme navýšili 20%. Ten problém, třeba a pan kolega Šimánek to ví, lékařská fakulta, příjmy lékařské fakulty dělá 30% zahraničních studentů, to jsou samoplátců. Kdyby vláda nebo ministr zdravotnictví navýšil peníze do školství, tak tam může studovat více českých lidí než zahraničních studentů, kteří si to sami platí. Takže tohle kraj neovládí. Kraj ovlivní to, aby dostal ty lidi do regionu, ale nikoliv na tu školu a ten počet nerozšíří. A na to se právě ptám, ten váš dotační program by měl fungovat jak? Jen velmi stručně už. Ten dotační program by fungoval tak, že vlastně bychom zavázali studenty od čtvrtého ročníku nebo zdravotní sestry na to, aby přišli do našich krajů a odpracovali tam určité penzum za to stipendium, které by pobírali. V případě, že by tam nenastoupili, tak by to stipendium vrátili. To je jednoduchá myšlenka. Pavel Čížek.
tak určitě by všechno v primární péči neplatil kraj, protože právě zdravotní pojišťovny by v těch odlehlejších oblastech měly dávat více na té kapitační platby na pacienta, než je to třeba v Plzni. To je první krok. Kraj by mohl udělat to, že u všech krajských nemocnic budou zřízeny ordinace, které budou k dispozici těm praktickým lékařům, a zrovna tak kraj může podpořit polikliniky. Tak jako kraj podpořil 40 miliony vlastně lékařský dům v Plasích a celé té oblasti to pomohlo. To může dělat kraj. A obce zase mohou dělat ty byty. Takže je to dělba práce, možná bychom jim mohli na ty byty přispět, tak dělba práce musí dělat všichni. Ne, že si to veme na sebe jenom kraj. Rudolf Špoták si položil v srpnu ve Stocké nemocnici. Neslyšel jste, co by pomohlo zdravotnímu personálu, aby se přesunul ještě více na okraj? Tak já vás asi nejvíce zklamu tím, že bohužel z hlediska zdravotnictví ta velká část otázek a odpovědí prostě je v Praze. To je reálná věc, kdy v podstatě my, pokud budeme řešit krajské zdravotnictví z našeho hlediska, tak jsme bez jedné ruky a bez jedné nohy, protože těch kompetencí a těch věcí, které my můžeme ovlivnit, je minimum. Takže se budu bavit o tom minimum. Určitě neovlivníme počty studentů na lékařských fakultách ani hrazení toho studia tak, jak je postavené. Obrovským problémem je vzdělávání lékařů tak, jak vypadá po tom, co oni vystudují tu lékařskou fakultu, jakým způsobem je nastaveno, jakým způsobem je koncentrováno do fakultních nemocnic, což nevytýkám panu řediteli. Ten pracuje podle toho, jak je stanoven. Ale teď řešíte to, co nemůžete řešit tady z kraje. A teď se budu bavit o tom, že na těch ty stipendijní programy, na těch my pracujeme, ty máme, akorát na rozdíl od jiných krajů je to tak, že u nás to neřídí a nefinancuje kraj, u nás je to děláno prostřednictvím našich krajských nemocnic. To je jedna z těch věcí. Spolupráce s obcemi funguje. Historicky již 7 let ve městě Domažlice to funguje tak, že město Domažlice postavilo řadové domy, které má na 10 let pronajmutý Plzeňský kraj, a kdykoliv může tam ubytovat lékaře, včetně celé rodiny. A toto je jeden z těch projektů, který je. Je to podpora té primární péče, tak jako jsme, a dokonce jsme to ještě ruku v ruce s ODS jsme podpořili nákup například třeba nového přístroje na polikliniku do Tachova, tak abychom tu primární péči dostávali do toho. A to jsou ty miniaturní projekty, ve kterých můžeme pomoci. Ale musím říct, že z hlediska té dostupnosti, aby ty lidé šli do těch regionů, tak tady je nejdůležitější práce s obcemi, protože tady ten kraj opravdu musí s obcemi velice úzce kooperovat. Jan Šašek a společně. Vrátím to zpátky na úroveň Plzeňského kraje, to, co opravdu můžeme. My můžeme samozřejmě být více aktivní ve vztahu k lékařské fakultě Univerzitě Karlově, komunikovat se studenty 5. a 6. ročníků, můžeme pomáhat zařizovat sdružené ordinace například, můžeme ale mít právě motivační program nějakém, o kterém tady částečně kolegové mluvili. Já si myslím, že můžeme se inspirovat například v jižních Čechách, kde mají velmi úspěšný motivační program, daří se jim tam dostávat lékaře z okolních regionů. Martin Kuba ten program nedávno zavedl a přináší své výsledky. A poslední věc uvedu, měli bychom samozřejmě taky investovat do těch nemocnic. V momentě, kdy přece zrekonstruujeme Rokycanskou nemocnici, tak říkáme, stojíme o ní. Chceme, aby tady byla, a ty lékaři vidí, že to je budoucnost pro ně. V momentě, kdy postavíme nemocnici v Plané, tak je to totéž přece motivace. Nová nemocnice, nová budova. Je něco, kam si myslím, že mladý lékař bude chtít nastoupit. Čili je to jasné směřování. Zbývají nám necelé 2 minuty na reakce. Václav Šimánek se hlásil první velmi stručně. Poprosím pak Martin Ryba. Já jenom ještě k té motivaci. Každý z nás chce pracovat ve špičkovém týmu, který má budoucnost, a dělat skvělou práci. Tohle to musíme udělat i v těch krajských nemocnicích. Každý můj primář, každá moje vrchní sestra ode mě slyší. Ukaž, že tvoje pracoviště je to nejlepší, že jste výborný kolektiv, že tady mají budoucnost a budou dělat špičkovou medicínu. To je mnohdy víc, než jakákoliv finanční motivace. Děkuji, Martin Rybár. Já se občas trošku cítím v téhle debatě, jako že to je debata k parlamentním volbám, ale ty jsou až za rok. Tak bych jenom rád, aby jsme se vždycky drželi toho, co ten kraj řešil. Teď jsme se bavili o špičkových pracovištích v krajských nemocnicích. No, já reaguju spíš na předřečníky. A pokud jsme v tom, já jsem moc rád, že od pana Farhana zazněly senior taxi a doprava k lékaři. To je jedna z věcí, na kterých můžeme pracovat a myslím si, že se na tom shodneme všichni. Druhá věc, na které bychom měli pracovat, a já souhlasím s tím, a mám trošku pocit, že paní Pošarová sleduje má videa na Facebooku ohledně těch stipendií, protože já si skutečně myslím, že bychom se neměli omezovat pouze na fakultu lékařskou tady v Plzni, ale měli bychom stipendia nabídnout napříč Českou republikou. A pokud někdo mluví o slovenských studentech, tak pokud se podívám na politickou situaci na Slovensku, tak ty studenti stejně budou pracovat tady.
takže je motivovat. Děkujeme. Velmi stručně, Rudolf Koták. Poslední věc. Pan kolega Šešek to dělá několikrát. Furt se tady chlubí jeho českým krajem a panem Martinem Kubou za ODS. Počet zubařů na 100 000 obyvatel v jeho českém kraji je 65. Počet zubařů na 100 000 obyvatel v plzeňském kraji je 82. Děkuji. Děkuji. Velmi stručná poznámka, asi 10 vteřinách, víc nemáte. Já bych jenom chtěla podotknout, že prostě je problém ale přetahovat ty lékaře z jednoho regionu do druhého, protože ten počet vlastně je furt stejný. Pouze se prostě přelejvají problémy z jednoho kraje do druhého, takže to není řešení. Děkuju, tolik téma zdravotnictví, pro dnešek díky.